Ahoj, tady Jan Vojáček a vítám vás u dalšího dílu mého podcastu a dnes tady vítám Dianu Sisvartonovou. Ahoj, krásný. Diano. Ahoj, ahoj Honzo. Není Já to... vás taky zdravím, všechny vás zdravím. Ano, tam je tvoje kamera, takže tam můžeš zdravit, nemusíš si lámat krk. Tak jo. Ani hlavu. Doufám, že v takové lehkosti plynutí se bude odvíjet ten náš dnešní rozhovor. Taky doufám. Na nádherné téma, které se stalo tvým životem, tvojí vášní, jestli mi to tak potvrdíš, a to je právě voda. Určitě jo. Voda. Je to tak? Je to tak. A je to i důvod, jeden z důvodů, kromě toho, že tě rád vidím, že my se známe už léta, jsme se potkali přes Jaroslava Duška, nějaký moment a právě od té doby tě mám velmi intenzivně spojenou s tématem voda. A jsem moc rád, že můžeme se na tento nádherný element, nebo vůbec jak toto médium nazvat, podívat. Věřím, že úplně zcela ne tradiční optikou, tak jak třeba některé věci považujeme za samozřejmost, že to tak někde jako teče, no tak se někdy musím napít, mám žízeň. Jak se to stalo, Diano, že se stala voda tvojí takovým životním posláním a vášní ze všech možných úhlů pohledu až po nejrůznější výzkumy na Akademii věd? Ta voda je prostě fascinující. Jako, nepřijde ti fascinující, jak je průzračná, je hmotná a přitom je úplně tekutá, tak proměnlivá, jako totálně proměnlivá. My jsme zvyklí, jako že známe vodu, že víme, jak vypadá, používáme ji denně, ale jako samo o sobě, já někdy, když jako jsem s tou vodou, já někdy jsem sama s tou vodou a tak jako přemítám, nebo můžu i říct, že si s ní tak jako povídám, tak ta voda je fascinující, už jenom tím, jak vypadá. A to vůbec nemluvím o tom, co všechno umí. Vlastně to je to, co mě fascinuje jako zkoumat. Že později jsem se pustila do toho, abych zkoumala, co všechno ta voda umí. A že není voda jako voda, přestože tak vypadá. Ano. A to je nádherné téma, o kterém se budeme bavit. A dokázala by si říct si takovou nějakou tvoji esenci toho, co je to voda? Voda je zázrak a je dar a je život. Ona ta voda sama je život. Ano. Je všude přítomná, je něco, co se tady nikdy nevytrácí nikam, je jí pořád stále stejné množství. Říkám to správně, opravně, když jo, tak jako vědkyně mění ty svoje formy. Přelévá se z formy do formy. My skrze tu vodu vstupujeme do života a když si neudržíme tu vodu tím, jak vedeme život, tak z toho života ten život z nás doslova vyprchává. A vysycháme. Vysycháme a všechny ty procesy, jak fyzické, tak mentální, vyvanou. Ano. A odcházíme ze života pak. Je velmi zajímavé, že je jednoznačně prokázáno, že za velkým množstvím zdravotních problémů starších lidí, kteří přestávají mít pocit žízně, skrze toho, že tam mají hormonální nerovnováhy přes hormon angiotenzin, tak jaký obrovský vlastně strádání, utrpení a fyzické nemoci přináší chronická dehydratace. Jenom to, že prostě si nepohlídáme, jak je to důležité vlastně udržet ten koloběh, protože je to pořád o tom nějakém koloběhu je to tak. Života, aha. Vody. Tak je to... A ta voda, jako... Pojďme se bavit o tom, o té její kvalitě a vlastnostech. Protože ty jsi naznačila, že vypadá možná stejně, pokud není zabarvená něčím. Tak co vnímáš, že jsou ty důležité pro tebe po těch letech, co se o vodu zajímáš a sama si řekla před vysíláním, že tě stále překvapuje. Co tam vnímáš, že to jsou ty vlastnosti, které tě fakt jako fascinují?
ty životodárné vlastnosti, o nich se vlastně jako, mně přijde, že o nich se nemluví. Mluví se o nich v kontextu teda s naší biologií, ale já třeba přednáším ve školách pro děti taky a vlastně mě překvapuje, že se o té vodě vlastně nic moc neučí. Jenom se říká, voda je důležitá pro život, bez ní by nebyl život. Ale proč? To už jako vlastně tam není. Tam chybí ta informace, aby se šlo do hloubky a hrálo se s tím, abychom víc navnímali to, proč ta voda jako nese život. A pro mě, to, co je pro mě fascinující na té vodě, je ta její životodárná vlastnost, která je, kromě toho, že podporuje ty 10 000 biochemických procesů v našem těle zároveň, tak je to to, že má formotvorné vlastnosti. Že voda v nás utváří a doslova struktury, formy. To jsou ty informace. Proto se říká, že voda nese informace nebo že má paměť. A ty informace ve vodě, já asi navážu, já jsem původně lingvista a to slovo informace, to vnímám, že je jako ohromně důležité pro pochopení toho, co ta voda s těmi informacemi v nás dělá. Slovo informace pochází z informatio latinského, tedy odvozeno od slova informare, což znamená brát na sebe formu. Nebo brát na sebe podobu. To znamená, že ta voda, jak ty si krásně řekl na začátku, že je to médium, je opravdu ten prostředník mezi tím světem energetickým, pro nás neviditelným, a tím světem fyzickým, tím světem fyzických forem. Totiž na vodu, když působíme, a teď různým způsobem, zvuk, světlo, tepelné záření, i naše pocity vlastně ovlivňují vodu, tak ta voda uvnitř, my to okem nevidíme, ale začne přetvářet tu svou vnitřní strukturu, vnitřní architekturu toho, jak jsou tam ty molekuly prostorově rozmístěné a jak se pohybují. A fakt začne vytvářet jiné formy, což potom v nás znamená, že tvoří buď přirozené nebo nepřirozené tvary. Tvary buněk, tvary orgánů, celých orgánových systémů, což podporuje nebo narušuje tu naši vitální funkci. Ano, to je krásné. A když říkáš, že voda má paměť, je programovatelná, je nositelka informace, je médium mezi nehmotným a hmotným, je to něco, co je ještě dnes považováno za nějakou ezoteriku? Nebo už je to přijímáno i těmi racionálními mozky vědeckými, že prostě to tak je? Protože, promiň, víme, takové pokusy byly Masaru Emoto, japonský badatel. Fotil zmrzlé krystalky vody, působil na ně nějak. Mluví se o tom podvod, už se to nikdy nezopakovalo, šarlatánství a tak dále. Pořád narážíme na to, jo, že tady se bavíme nehmotné, hmotné. Nějaké třeba duchovno, duch, spiritualita, filozofie, věda. Hmota, nehmota. A ty miluješ, já vím, že ty miluješ, kromě vody, spojování polarit. Jo, protože já sama jsem spojená polarita. Ano. Teda my všichni, maminka tatínek, že jo, máma, táta, ale já mám ještě navíc tátu z východu, táta je pochází z Indonésie, maminka byla Češka. Takže zatímco ten táta meditoval a vnímal, nebo nás učil jako mezi řádky vnímat jemné věci, které se běžně asi nevnímáme tady, tak ta maminka chtěla ukaž, co to je za blbo, ukaž mi to. Takže ve mně se snoubí obojí tohleto a proto vlastně si mě přitáhla ta věda. Já sama mám v sobě nějakou část, která to potřebuje jako vidět, aby to mohla jako pochopit nebo
přijmout. Já jsem jako hodně otevřená různým konceptům, ale ráda je potom nějakým způsobem prokazuji. Proto jsem se pohybovala v té oblasti, že jsem srovnávala a vyhledávala různé metody, kterými můžeme prokazovat a zkoumat tu vitální kvalitu vody, která v té chemii nemusí být vidět, nebo ne výrazně. Ale v té vodě se mění ohromné množství parametrů, skutečně měřitelných, a těch dnes už těch výzkumníků, kteří se věnovali vlastně nějakým způsobem těm jemným vlastnostem vody, nebo dejme tomu to, co bychom nazvali paměť vody, nebo schopností vody nést informace, je opravdu mnoho, včetně takových, kteří jsou nositeli Nobelovky. Luc Montagnier, francouzský virolog. Ten to teda to trošku taky schytal za covidu. No, jo, jo, jo. Kdo ne? Tady z těch, kteří vidí věci jinak. No, ale on a jiní vlastně i to zkoumali a pracovali s tím už jako v té klinické praxi, takže jako viděli i ty výsledky. Ano. Jo, tak. A vnímáš to, že se to mění, to přijímání těchto informací v tom poli, jestli jsi stále ještě v kontaktu s tou vědeckou částí, řekněme, cítíš tam nějaké posuny, nebo je tam taková furt ta rigidita, jako tohle blbost? Já cítím ohromné posuny, teď nevím, jako jestli přesně ve vědě, ale třeba začínám, potkávám i docela dost vědců, kteří mi říkají, že je třeba ta cesta úplně nenaplňuje, protože z toho důvodu, jak ten systém je nastavený. Jo? A všichni víme, kdo jsme pracovali ve výzkumu, jak ten systém je nastavený. A tím se jako nechci zabývat. Já, protože máme každý nějaké množství osobní energie. A vlastně jsem od určité doby, po zkušenosti vyhoření, jsem velmi vlastně pozorná k tomu, čemu tu svoji energii věnuju. Mm-hmm. A když mluvíš, jenom co jsem ti tam lehce chtěl skočit do toho právě tím, že voda a všechno tady kolem nás je určitá forma nebo neforma ještě zatím informace a energie. Jakým způsobem z tvého pohledu, k čemu jsi si došla, voda nese energetický potenciál? My jsme se bavili o informační. Jo, že voda se umí strukturovat, umí mít paměť, umí nést informace. Jak to vnímáš z pohledu energie? Ty jsi mluvila o tom, že jsi si prošla nějakým svým propadem energetickým. Tak, ale voda má svůj energetický potenciál. Je to tak, nebo ne, z tvého pohledu? Je. A ten se dá zvyšovat nebo snižovat, protože voda je neustále ten cyklus. A to, co mě v životě zabrzdilo, tak mě i rozložilo. A díky tomu jsem se pak mohla, jako děkuju za to, zvednout a znovu složit. Rozvířit se ještě víc. Znovu složit. Jinak složit. Ano. A s tou vodou je to stejně, protože, nebo s námi je to stejně jako s tou vodou, protože jako naše podstata je voda a ta voda, aby mohla zvýšit ten svůj energetický potenciál, tu svou životodárnou sílu, k tomu potřebuje vířit. Protože tím vířením se s tou vodou dějí nějaké procesy, které jí tu životodárnou vlastnost nebo schopnost propůjčují. To znamená, ona je to médium skutečně, ten nosič. Je to nosič, médium, nese určitou informaci, nějakou kvalitu, nějaký potenciál. A tím pádem bychom velmi měli být obezřetní, jakým způsobem k ní přistupujeme, jakým způsobem, jak se má. Já si říkám, že my bychom si měli bychom pečovat o tu svoji vodu. Jo, ano. To moje slova. Ano, a vnímáme to tak. A ten energetický potenciál teda s tím se dá hrát. To je něco, čím se zabýváš. Že prostě buď může být dole a je to takový nic moc, anebo to může být jako nahoře a tím pádem to dělá nějaký efekt. A dát efekt. Nám fakt jako sílu. Jo?
A dneska už existují nějaké jako implikace tohoto, jakým způsobem ten potenciál jako zvyšovat? Je mnoho způsobů. Mnoho. Je mnoho způsobů. A jak se to využívá kde všude jemný, dnes? Využívá se to. Mám začít od toho nejjemnějšího jako působení, nebo možná začneme od toho fyzického, od těch klidně, třeba odkudkoliv. Technologií a nebo principů, které tu vodu oživují. Voda potřebuje vířit. Voda potřebuje proudit takhle vířit. Voda potřebuje proudit a voda nikdy neproudí lineárně. To je náš výmysl. To, že narovnáváme koryta řek, správná, zdravá řeka prostě meandruje. A meandruje proto, že si vytváří vlastně ten správný prostor, aby v ní mohla za nějaký krátký úsek projít co nejdelší úsek. My to máme naopak, my jsme jako přímočaří, ta naše filozofie tady na západě, jo? Mluvím co nejrychleji k cíli. To je západní kultuře, přímočaři, prostě tah na cíl, prostě přímo. Voda ne, voda a život prostě není přímočarý. A i když prostě člověk vidí ten cíl tam, takhle, rovně za nosem, tak ten život ho tam většinou... Je to krásný, jo? Ano, ten život ho tam většinou dovede tímhletím způsobem. Ale tady ta cesta vířivá nám umožní nabrat energii, informace, zkušenosti a sílu. Pokud je takováhle, pokud je přímočará, tak si většinou, nechci predikovat, ale je to často tak, že si natlučeme nos a tím se učíme a jedeme dál, ale vlastně se nevyhneme tomu, že si prostě k tomu musíme skrze tu zkušenost životní dojít. A já se vrátím teda k té vodě. Ta to potřebuje. Ta potřebuje vířit, potřebuje získat nějakou informaci po cestě a zvyšuje tím svůj potenciál. Ano. A mění vlastnosti. Mhm. Jo? Třeba voda, když projde intenzivním vířením, tak mizí z ní nebo snižuje se množství vodního kamene. Tam dojde k přeskládání té vnitřní struktury, o které jsem mluvila. Zkrátka, když ta voda stojí a stagnuje, tak se ztrácí se jí náboj a tím, že se ztrácí náboj, tak ty molekuly jsou tam tak chaoticky prostě ty rozmístěné, ty jsou, vznikají tam jako, jsou tam velké molekulární klastry, ty zhluky molekul a když ta voda začne vířit, tak ona se dynamizuje, nabije a ten náboj vytváří tu strukturu v té vodě, to, že se mohou ty jednotlivé molekuly od sebe odpudit a zároveň přitáhnout díky těm vodíkovým můstkům a vytvořit tu uspořádanou strukturu. Ano. Totiž voda v nás, nebo v živých organismech, nebo v nedotčených zdrojích vody, pramenech, je velmi uspořádaná jako na té molekulární úrovni. Ona je velmi dokonale krystalicky uspořádaná a je nazývaná liquid crystalline, tekutý krystal, doslova. Takže pokud jsme zdraví, tak to naše tělo, tohleto, je jako je voda. Ta voda v nás je dokonale uspořádaná a má ty vlastnosti. Funguje jako baterie. To se taky málo jí. Voda je pro nás zdrojem energie. Kvalitní voda. Ano. Je zdrojem energie. Jako my hledáme teďka možnosti auta na vodík a tak. Vodík je prostě energie. H2O. Ano. Je tam také vodík, překvapivě. Jo, přesně tak a tělo ho používá. Voda, když je takhle krystalicky uspořádaná, krásně dokáže přenášet informace a signály. Buňky mezi sebou mohou krásně komunikovat. Funguje tam princip rezonance. To znamená rezonance, když nějaká matérie o určité frekvenci reaguje s jinou o určité frekvenci. Takže když budu mít tady 150 ladiček a některé z nich budou naladěné na 372 Hz, tak všechny ty, co mají 372 Hz, se rozvibrují na rozdíl od ostatních. Takže voda je komunikační nástroj nejen uvnitř těla, ale i našich těl, nebo života jako obecně. A když se zase vrátím k těm technologiím, já tak jako meandruju. To je dobře, meandruj, je to ohromně zajímavé. Tak ta voda třeba v
procesech se může využívat k tomu, abychom odstranili to, co jsme tím odklonem od přirozenosti napáchali. Takže třeba mizí ten vodní kámen, protože mění strukturu. Japonci používali výřivé technologie k odstraňování radioaktivity. Dokázali pomocí té vody dekontaminovat půdu od radioaktivity. Skočím ti do toho, jestli to si pamatuju si to dobře, jenom nevím, jestli to řeknu přesně, že byly výzkumy na východě někde, myslím na Ukrajině, nebo kde to dělali, že už je to několik let, vzali vodu, upravili ji nějakou formou, teď nevím, jestli je to slovo správně, kavitace nebo něčím podobným. A zalévali tím půlku pole versus druhou půlku pole nějakou neupravenou vodou. A měli několikanásobně větší výnos, nafocený, obilý, toto. Jo. Tím, že upravili tu vodu, a nevím, jestli jo, si pamatuju, to bude, že nějakou formou kavitace. Protože při tom silném víření může docházet k implozi těch vodních bublinek nebo kyslíku a vzniká, ta voda se ohromně energetizuje, vzniká obrovské množství energie. Ano. Když si představíte vír takhle, tak ta voda víří, zrychluje se a vznikají jako poměrně intenzivní tlaky a rychlosti v tom víru, v tom procesu víru. A v těch vírech, ty víry mají takovou vlastnost, že v těch vírech jsou obsaženy další víry kolem těch vírů a v těch další ještě mikrovíry. A potíž je v tom, že se to velmi těžko zkoumá, protože to je nelineární. A náš systém, naše kultura je postavená na linearitě. Lineární myšlení, odsaď, pocaď, i sdělení, způsob, jakým komunikujeme, jakým píšeme, jakým jezdíme, že jo, musíme si namalovat ty čáry na silnici, abychom věděli, jako, jak je ta... Určitě nebudeme meandrovat na silnici. Jaký je ten program, ale jsou kultury, národy, kde se jako, kde zvládají meandrovat bez čar na silnicích. To jako tam na východě třeba to člověk obdivuje, jako jakým způsobem tam lidi přechází silnice, protože tam je třeba, teď mluvím konkrétně o Indonésii, jak mě učili tečičky přecházet silnici, protože provoz jako neskutečný, ohromný. Takže jsem čekala nic. A čekala nic a člověk se musí stát součástí toho provozu, takže pomalým způsobem vstupuje do toho provozu a začne být obtékán těmi ostatními vozidly, nesmí dělat náhlé nebo rychlé pohyby, prostě pomalým způsobem se sune a ten provoz se přizpůsobuje. Takhle se to tam jako aplikuje. Ano. Takže když navážu zase na to meandrování, tak u té radioaktivity třeba to proudění a to, jakým způsobem je ovlivněno to proudění, to znamená formy, kterými ta voda proudí, materiály, kterými ta voda proudí, jakou intenzitou ta voda proudí, ovlivňují frekvenční kvalitu té vody, to znamená, řeknu vůbec, jako kvalitu té vody a to, jaké bude podporovat formy, jakou tvorbu jakých forem bude podporovat. A teď my používáme slova jako pozitivní nebo negativní pro nás, ale v podstatě jde o to, jestli jsou to ty formy konstruktivní, život podporující, anebo destruktivní, život potlačující. A právě to přirozené víření je způsob, kterým voda ten život podporuje a vytváří ty krásné, koherentní, souladné, symetrické, uspořádané formy. Uspořádané formy. Je tam opravdu řád, projevuje se v tom ten vesmírný řád té vysoké uspořádanosti. A potom do sebe všechno hezky zapadá. Mám dotaz, nevím, jestli zase je to něco, co mě zaujalo kdysi. Jestli je rozdíl, ta levotočivost a pravotočivost. Je rozdíl. Což mi připadlo jako
taky ohromně zajímavý. Jenom jakým směrem se to točí, tak to zase udělá něco jiného. Jo, víš o tom něco? No, jako zajímá mě to taky. Nemám finální odpověď, jenom vidím, že se ta voda chová jinak. Chová se jinak tady, na té polokouli. Na opačné polokouli se chová taky jinak, ale stačí velmi málo. Třeba když vám vytéká voda z vany a už se voda začne otáčet druhým způsobem. Ale v té, když se podívám z toho filozofického pohledu a i z toho, co to třeba dělá s krystalizací, když člověk používá pak nějaké metody, tak jeden směr je ten směr, který je život podporující. Jak jsi říkala, ten konstruktivní ano, a druhý ten destruktivní. Ano. Ale oni jsou vždycky oba dva pohromadě. Aha. Já třeba, když zkusíte udělat test, že necháte vodu teda proudit vírem, máme nějakou jako nádobu, nějaký cylindr, dole je dírka, kterou ta voda vytéká, vytvoří se vír, tak my vidíme okem vír. Ale když ze spodu například přidáte trošku ingoustu, tak najednou ten kroužek, ten vír toho inkoustu vystoupá nahoru a pak zase klesá dolů, opačně, a pak zase stoupá nahoru, klesá dolů a takhle několikrát, než ta voda finálně vyteče. Aha. Že to naše oko nás klame v tom, že ta voda je prostě průzračná, že tam žádné jako formy nevidíme, ale často, když třeba kápneme do vody, ať už ten ingoust, ten nám ukáže jednu věc, ale když tam dáme třeba nějakou barvu s metalickým leskem, tak jsou tam ty třpytky, které ukáží úplně jako oblaka, kterých jsou tam mraky. Obrovské mraky, jo, ano. Oblaka, kterých jsou tam mraky, která vytvářejí ty formy, ale formy na té molekulární úrovni jsou ještě daleko specifičtější. A já nevím, jestli jsi měl možnost někdy vidět kymaskop, ty obrazce, těch vlastně zviditelněný zvuk nebo zviditelněné vibrace ve ano. vodě. Pod vlivem hudby? Pod vlivem hudby například. To jsem viděl. To dělá John Reed, britský výzkumník. A je to vlastně ohromně zajímavé a je to takový můstek, který nám dává vhled do toho, že skutečně se v té vodě něco děje, nejenom, že pokud je ovlivněna zvukem, ale ten zvuk, my slyšíme jenom pouze určitou část toho zvukového spektra, on jde samozřejmě dál a třeba jsou výzkumy, že ptáci ráno vydávají zvuky, které jsou v pásmu ultrazvuku, které neslyšíme, ale rostliny na ně reagují tak, že se začnou otvírat. Aha. Jo, a voda na to také nějak reaguje? Je to frekvence? Jo, je to znamená, voda na to reaguje. Musí a my na všechno, sami, na všechno reaguje, že jo? Voda. A my jsme samá voda. Ano. My jsme samá voda, my jsme objemově, vždycky ukazuju takhle, my jsme, nevím, nějaké 3/4, řeknu, zhruba ano. voda průměrně. Ale na počet molekul, a to je to, co je taky fascinující, jsme 99% molekul vody. To je pouhé 1%, není ta voda, 1% z celého počtu. To znamená, že ta voda má nějakou velmi významnou úlohu, kterou jsme asi přehlédli pro to, aby nesla nebo a podporovala život. No, my, jak jsi řekla na začátku s těma dětma, jo? Prostě bereme to za samozřejmost, jasně, musím pít, jinak nebudu, umřu. Ale to, že vůbec jako, jo, je to fascinující, když se na to podíváme tou optikou, že farmaceutický průmysl chrlí jako neustále nějaké chemikálie. Chrlí, jako chrlič. Chrlí prostě ty patáky, že jo, jeden za druhým na další a další problémy, který jako mají dosáhnout nějakého účinku v tom systému. Teď si vem, že máš teda 99% molekul v těle vody. Ta voda má zásadní nějaké vlastnosti, má nějakou kvalitu, nese informaci, nese energii a o to se tak jako nezajímá. No, tak jako píte dost. Zajímavý, že?
Kam jsme to jako lidstvo dotáhli. Jo. No, ale to je jako hodně zajímavý. Že jak nás jako baví vyrábět patáky, místo toho, aby jsme se podívali na to, co nás z 99% stran počtu molekul jako tvoří a co by se s tím dalo dělat, aby jsme byli zdraví. Přesně tak. Ta voda je úžasný nástroj, který můžeme použít k tomu, abychom podpořili svoje zdraví. Tady to, co ukazuju, jo, může to být od míchátek takhle různých, jsou různé opravdu jako způsoby, jak si můžete pomoci. A co to je? To je strukturovaná voda. To je strukturovaná voda z jedné holandské kliniky, veterinární, ale léčí i lidi. Zregenerovali s tou vodou půdu, která byla kontaminovaná pesticidy, herbicidy z bývalých skleníků. A pití takovéhle vody, 1 litr denně, po dobu 3 měsíců se dělala ta studie, tak došlo na základě těch markerů různých, které jsem zmínila, které nějakým způsobem vlastně hodnotí biologický věk člověka, je tam hodně ta zánětlivost, tak klesl biologický věk člověka o 4, v průměru o 4 roky, za 3 měsíce, v průměru o 4 roky, nejvíce o 12 let během 3 měsíců. Když se bavíme o lidském potenciálu, o potenciálu zdraví, tak je tam velmi důležité zavzít ten potenciál té kvality té vody, kterou přijímáme a která se stane naší součástí. Každý z nás je to vodní impérium a naprostá většina lidí je dehydratovaná. My se nestaráme o to svoje vlastní impérium a potom děláme ta vysušená, mumifikovaná rozhodnutí. Nemáme dost energie. Neproudí to. Neproudí nám to do života. Fakt si to vyzkoušejte, zkuste začít pít vodu a ta voda, mě teda ta voda vedla. Mě ta voda fakt jako vedla a vede stále k tomu objevování a opravdu mě pořád překvapuje. Pořád novými objevy o tom, co ta voda umí. Takže úplně jako začněte od začátku ta voda. Spoustu lidí říká, že vodu nemůže pít, protože jim nechutná. Ano. Není to dost. Kvalitní voda. Aha. Není to dost kvalitní voda. Když zvýšíte kvalitu té vody, tak jako věřím, že vám ta voda začne chutnat. Slyšela jsi něco o exkluzivní zóně buněčné vody? Jasně, no jasně. Je to něco, co teď také se zajímá o kvantovou biologii. Vlastně účinky světla. Na naše buněčné procesy, na naše buněčnou energii a mimo jiné na samozřejmě naši buněčnou vodu. No, EZ voda, exclusion zone, zóna exkluze, to je velmi dokonale uspořádaná voda. To je ten tekutý krystal, to liquid crystalline, kterou máme ve zdravém těle. To je ta voda, která drží tu formu, která umí proteinům vrátit tvar. Ano. To je voda, na který fungují naše svaly. 99% molekul vody, svaly. Profesor Gerald Polak, který jako první přišel s tím termínem TEZ vody easy. Jako easy je v angličtině snadný, jako jednoduchý. Ale je to ta voda, která je teda v našich buňkách, která se vytváří při hydrofilních površích, což jsou ty stěny buněk, buněčné stěny. A tahle ta voda má ty vlastnosti, že dokáže dokonale přenášet informace, dokáže fungovat jako baterie. U profesora Poláka v laboratoři dokonce rozsvítili ledku v té strukturované vodě, rozsvítili tam žárovičku malinkou, protože tam tahle voda má náboj. Ano. Tahle voda má náboj, proto tahle voda je pro nás zdrojem energie. Jak jsi mluvila o těch studánkách, jako tomu úžasnému zdroji vody, mě tak napadlo, existuje nějaká mapa, která třeba ukazuje tyhle studánky, které jsou bezpečné, jako z hlediska třeba nějaké kontaminace případné, i když ta voda v tom přirozeném prostředí si velmi dobře dokáže poradit s nějakou kontaminací. Máme nějaké pole,
zase se to dotýkám, elektromagnetické pole, které se dá naměřit i několik metrů od nás. To elektromagnetické pole našeho srdce třeba. Ano. A my se jim dotýkáme, to pole toho našeho srdce, zrovna tak, jako voda je médium, kde my můžeme zachytit a zkoumat dobře a vidět ty formy těch různých struktur, které určité vibrace, určité jako frekvence vytváří, tak zrovna to naše srdce vytváří určité frekvenční pole a to ovlivňuje vodu. Jednoho z největších šarlatánů jsem proto, protože jsem jednou prohlásil, že srdce není pumpa. No jasně. Ono je to vlastně takový z toho pohledu, co mě dává smysl a chápu všechny profesory, kteří... Jsem ráda, že to říkáš, ty lékař. kteří operují srdce jako pumpu, tak chápu, že samozřejmě tam se dějí nějaké přepouštěcí procesy, nějaký přepouštěcí ventil, který, a to je prostě zajímavý z toho pohledu, co se bavíme, utváří spin krvi, ano. Který pak rozhoduje o tom... Spin, víření. Ten spin, tento víření rozhoduje o tom, mimo jiné, jak se ta krev distribuuje po těle, což je fascinující. A mimo jiné, víte, co vytváří ten spin? Jako, určitě to, jako, teď se mi nepodaří, abych to nerozdala. No. Ten vír vytváří sání. Ano. A to sání není jenom toho hmotného nebo toho sání vzduchu, ale i té životodárné prány, pro kterou my tady na západě nemáme výraz ještě, ale to je další věc, kterou se oživuje ta voda. My bychom mohli ještě se dotknout jednoho ohromně zajímavého tématu. A to je čtvrté skupenství vody. Jo. Voda má čtvrté skupenství. Co to je?